16. května nám vyšel dlouho očekávaný update s číslem 1.4, zvaný jako Journey's End. Jak název naznačuje, jedná se o poslední velký update do téhle hry. Přibylo bez přehánění tuna nových věcí, které bych si moc rád prošel všechny, ale na to ani za jeden smrtelný život není dost času. Jak můžete vidět, je to enormní expanze. Těmi je sice samozřejmě Terraria známá, ale pro ty z vás, kteří neví, o co jde, tak Terraria je, abyste věděli do začátku, taková hra přirovnávaná k Minecraftu. Kácíte stromečky, stavíte si domeček, kopete kamení, no a pak najednou... Chápeme se. Podobně jako třeba ve WoWku, kdy je každé 2 roky vydána nová expanze, tak to je podobně i tady s Terrarií. Vždy vychází nějaký nový update jednou za pár let s miliardou novinek a základní mechaniky hry překopává natolik, že si pak člověk říká, jak jsem sakra mohl bez tohohle všeho celou tu dobu tuhle hru hrát. Bez přehánění až takový impact tyhle velký updaty na tu hru mají. Přece jenom přidat přes 1000 nových předmětů, 200 reskinů a bůh ví kolik novinek v menu, inventáři a systémech stavění, prozkoumávání, soubojů a lootů. Není jen tak, je toho prostě hromada. Často se člověk přistihne kolikrát, že chodí se koukat na Wikipedii a zjišťuje si, co k čemu je a jak získá tohle a tuto. Navíc po pár prvních hodinách progres hry nabere šílený otáčky. Jako ve hře, kde není žádný level up systém, tak pokrok a scalování se světem je tak perfektní, že si toho člověk ani nevšimne. Je tu přes 14 bossů a nespočet minibossů, které může člověk porazit a postupovat tak dál k lepším věcem a lootu a tím pádem do vzdálenější fáze hry. Takže teď opravdu stručně shrnu, co nový update přidal. Nové herní obtížnosti, něco jako Creative Mod a taky extrémně těžký Master Mod, Golf, atmosférické podnebí, domácí zvířátka, interakce s nábytkem, emoty, nové biomy a minibiomy a pro ně vlastní pozadí, swapování bloku při stavbě inventářové banky, změna menu při tvoření postavy a světa, navigátor k achievementům, nové healthbary pro hráče i bose, designy minimapy, podporu pro Razer klávesnice, kdo to kurva potřebuje, rework starých bossů, rework zastaralých a slabých zbraní, to samé platí i pro brnění, samnerská klasa má navíc nejvíc novinek, redesign nepřátel a prostředí, nový bestiář NPC. Mounty, malby, nábytek, nezapomeňte zmínit nové nepřátelé a víly, co navigují k pokladům NPCčka a jejich systém radosti a vztahu mezi sebou, městský biom a teleporty, rybaření v lávě a při eventech vytuněný soundtrack, podpora texture packů a modloadru. Opravdu stručně. Hraju tenhle update pomalu 3 týdny a ještě jsem ani zdaleka nenašel všechny nové věci, co přibyly. A když jsem i některé objevil, tak jsem si toho ani nevšiml a nevědělo jsem, jestli ve hře byly už předtím, nebo je to něco novýho. Není v lidských silách se naučit a zapamatovat si všechno, co nově přibylo. Vypíchnout ale musím nového bose v Hollow Biomu a taky druhý nádech pro summonery. Ano, konečně ti z vás, co rádi hrají summoner klásu, mají nové zbraně a jednu speciální a to jsou biče. Mezitím, co vaši kuřburti bojují za vás, můžete ještě třískat nepřátele bičem jako běloch na plantáži. A sice nebudete zrovna nejsilnější zbraň hromadného ničení, ale zásahem bičem zvýší i rychlost útoku nejen vám, ale hlavně vašim poskokům a s tím i navýší jejich tzv. Summoning damage, což je teda poškození způsobené minimum. Tohle všechno, co Realogic do hry přidal, dělá hru kompletní a dokončenou. Zkrátka, hra je dokončená a nejspíše žádný nový update a ani eventy nebudou. Na netu se vykřikuje, že se jedná o poslední update a žádný jiný už se neobjeví. Další říkají jen, že Journey's End je jen chytlavý název spojený hlavně s novým journey modem a jedná se o jebejt, takže jak to teda je? Budou další updaty a nové expanze nebo ne? No, pravda je tak někde na půl. Journey's End je poslední velký update, myšleno rozsahově, jako byl například 1.2 nebo 1.3, ale to neznamená, že nebudou vycházet další dodatky. Minimálně se budou k nám dostávat stále opravy bugů a peče, nerfy zbraní a armoru a tak dále, tak dále. Navíc ještě mají někdy touhle dobou být přidány 3 speciální armory, které vyhrály v soutěži a jsou to designy od fanoušků a musím říct, že vypadají opravdu senzačně a moc se na ně těším. Takže občas se ještě určitě objeví nějaká drobná aktualizace, případně vyjde sem tam patch, co přidá pár novinek, jako tomu bylo při crossoveru se hrou Dungeon Defenders. Pro celou komunitu je tohle velké sbohem novinkám, ale hlavně také vřelé díky.
který patří Realogicu za to, co dokázali od prvních alfa verzí z tohohle projektu vytvořit. Tady se musím zastavit a říct, že to nejlepší na celé hře tím je právě komunita kolem ní. Za tu dobu, co dokázali hráči v tomhle postavit a vymyslet, to mi rozum nebere. Stovky videí na YouTube, ať už to jsou jenom let's play, timelapsy nebo přímé tutoriály, co rozebírají pár buildů dopodrobna. Je to jedna z nejlepších komunit kolem nějaké hry na světě. Aktivně si pomáhá, baví se a hlavně tím, že je Terraria opravdu pro každého a všichni si tu můžou najít to svoje. Tím je z ní tak báječný sandbox. Třeba se studio rozhodne vytvořit něco jako Terraria 2, nebo se bude více soustředit na Starbound, nebo zahájí nějaký nový projekt. Na to si už ale musíme všichni počkat.